Každopádně to je to, co mi oba moji tátové doporučovali, ten bohatý i ten chudý. A říkali, choď do školy, udělej si titul. Ale rozdíl byl v tom, že můj bohatý táta mi říkal, buduj firmy. Ale když jsem chtěl budovat firmy, potřeboval jsem jiný typ inteligence. Potřeboval jsem inteligenci... Pořád neumím hláskovat. Dvakrát mě vyhodili ze střední školy, protože jsem neuměl hláskovat. A říkal jsem svému učiteli, že jenom lidi, kteří mají vyloženě nedostatek tvůrčí mysli, neumějí jedno slovo napsat 4 různými způsoby. Stejně mě vyhodili. Tak a zpátky k finanční inteligenci. Jak už jsem řekl, budeme mluvit o 3 typech inteligence. Jedna z nich je akademická, druhá finanční. K akademické inteligenci je nutné umět číst slova. Finanční inteligence znamená, že musíte umět číst čísla. A to škola neučí. Ten předmět, jak se mu říká, to je za slovo finanční co? Gramotnost. To je schopnost číst finanční výkazy a čísla. Když jsem byl malý, tak mi můj bohatý táta říkal, člověk, který umí číst čísla, má větší moc, než ten, kdo je číst neumí. Jinými slovy, člověk, který je finančně gramotný, má větší moc nad tím, kdo má spíš akademické sklony. Proto tady zdůrazňuji finanční gramotnost. O tom je chudý táta a bohatý táta. A to mě můj bohatý táta učil už v raném věku. Naučil mě, že finanční gramotnost je založená na jednom velice důležitém slovu. Na jakém slovu? Cash flow. To je moje nejoblíbenější slovo na celém světě. A můj bohatý táta mi říkal, když mluvíš se svým bankéřem, realitním makléřem nebo svým účetním, budou mluvit o domech jako o aktivech. A dodával, a to je špatně, proto nejsou bohatí. A tak mě můj bohatý táta vysvětlil, že rozdíl mezi aktivy a pasivy závisí na něčem, čemu se říká cash flow. Cash flow vytváří aktiva nebo pasiva. Když vám peníze proudí do vašich příjmů, do vaší kapsy, tak jsou to aktiva. Řeknu to ještě jednou. Když peníze proudí do vaší kapsy, jsou to aktiva. Bylo mi 9 let a nebylo to tak složité, pochopil jsem to. Řekl jsem, to je dobrý. Ti z vás, kdo chtějí prožít něco napínavého, jděte a přečtěte si ve slovníku nebo v nějaké knize o financích, jak definují aktiva. A to vás opravdu poplete. Takže takhle vypadá typické cashflow aktiv. A takhle vypadá typické cashflow pasiv. A teď hrozně jednoduše. Aktiva vám přinášejí peníze do vaší kapsy a pasiva udělají co? Vytáhnou peníze z vaší kapsy. Takže něčí dům. Může dům být aktivum? Ano, pokud vám dělá co? Pokud vám přináší peníze do vaší kapsy. A může být pasivum? Ano. Proč? Když vám bere peníze z vaší kapsy. A o tom jsem mluvil ve své knize Bohatý táta a chudý táta, protože můj chudý táta pořád říkal, náš dům je naše největší investice. A můj bohatý táta říkal, pokud váš dům je vaší největší investicí, tak máte velký problém. A bývá to největší aktivum, ale můj bohatý táta říká, pokud vám to tahá peníze z vaší kapsy, tak to není aktivum, ale pasivum. A to je všechno, co potřebujete vědět k tomu, abyste měli finanční gramotnost. Pochopit směr, kterým jde cashflow. Je to jasný? A teď se vrátíme k finanční gramotnosti založené na finanční inteligenci. Takže když se podíváte na výsledovku a na rozvahu, a teď vám chci rychle ukázat, co má většina lidí, kteří chodí do školy, aby si našli dobrou jistou, co? Práci. Co znamená práce, job? Těsně nad chudobou. A důvod, proč jsou těsně nad chudobou a proč se většina lidí v životě nedostane moc daleko, je proto, jak hospodaří s penězi. A já vám teďka ukážu vzorec cashflow. Tohle je cashflow vzorec chudého člověka. Jinými slovy, peníze přichází a peníze odchází. Chudej. Pokud nezmění tenhle ten vzorec,
tak vždycky bude chudej. A tohle to je vzorec cash flow člověka střední vrstvy. Člověk střední vrstvy má dobré vzdělání a má krásný, bezpečný co? Zaměstnání. A banka jim dá co? Hypotéku. A hypotéka? To je francouzský slovo mortir, dohoda až do smrti. To není příliš inteligentní. Takže já když se dívám na rozvahu a výsledovku člověka a vidím, jak jde cash flow, tak pozoruju, že pokud člověk bude dělat tohleto celý život, tak z něho bude chudej člověk. A co mě naučil můj bohatý táta, že bohatý lidi budujou biznisy, aktiva a cash flow jim jde nahoru. Takže tohle je vzorec cash flow bohatého člověka. Takže pokud chcete být finančně inteligentní, tak musíte vzít kontrolu nad svým cash flow. A problém je, že většina lidí ve škole se nenaučí vůbec nic o finanční inteligenci. Nebo možná na této straně. O finanční inteligenci. Většina lidí padá do tohohle vzorce. A nakonec skončí tak, že nebudují svůj vlastní biznis, ale budují biznisy všech ostatních lidí. A takže budují biznis svého šéfa. Pracují pro něj hodně tvrdě. A tady díky nim bohatne i vláda, protože jaký jsou hlavní výdaje průměrného člověka? Daně. Vláda bohatne. A tady tvrdě pracují pro svého bankéře, toho, kdo jim půjčil peníze. Takže důvod, proč se nemůže průměrný člověk ze střední vrstvy dostat dál, je zaprvé to, že považují svůj dům za aktivum. A ono je pasivum. A jejich auto je aktivum nebo pasivum? Je pasivum pro většinu lidí. Mají dluhy na kreditní kartě, za dovolenou, mají své obleky, kravaty, boty od Gucciho, jsou na kreditkách zadlužený až po uši. A to, na co tady koukáte, když si toho všimnete, tenhle ten vzor, to je vzor skvělý střední vrstvy. A co můj bohatý táta říkal o finanční inteligenci, to bylo hrozně jednoduchý. Jseš chytřejší než tvoje peníze, nebo jsou tvoje peníze chytřejší než ty? Pokud bys byl finančně inteligentní, tak bys byl schopný řídit svoje cash flow. Pokud nejsi příliš inteligentní, tvůj šéf, vláda a bankéř bude řídit tvoje cash flow. A to není příliš inteligentní. Proto zjišťujeme, že spousta lidí, kteří udělali školu, mají doktoráty a tak dál, mají vysoké akademické vzdělání, ale velmi nízké co? Finanční vzdělání. Takže oni nemají kontrolu nad svým cash flow. Pokud chcete být úspěšní, tak musíte umět změnit svěr cash flow. Protože to, co ten vzorec tady ukazuje, když se na to podíváte, tak se propadáte do pasiv a pak to chodí do výdajů. Vypadá to jako jeden z těch běžících pásů v posilovně. A pak ten život vypadá takhle. Jdou do školy, dostanou dobrý vzdělání, dostanou doktorát, najdou si dobrou práci a daří se jim dobře. Je jim 22-23 let a pak potkají chlapce a dívku svých co? Snů. A rozhodnou se co? Oženit nebo vdát. A ten chlapec nebo dívka jejich snů dělají přesně to samé a mají 2 příjmy a řeknou si, 2 příjmy to bude stejně dobrý jako co? Jako jeden, rozhodnou se, že se vezmou a pak šlapou dál. A první věc, kterou musí koupit, co jim banka poradí, máte příliš mnoho příjmů a platíte příliš moc velký daně, tak si koupíte co? Dům, protože vláda vám dá daňovou úlevu. Pokaždý, když vám vláda dává něco zadarmo, tak si dávejte velký pozor. Já jim nevěřím tak moc. Takže tady je ten mladý pár a teďka šlapou, splácejí hypotéku, tvrdě pracujou a říkají si, já jsem teďka tvrdě pracující jednotlivec. Ale najednou mají nedostatek hotovosti, takže musí pracovat víc, aby jejich šéf byl bohatší, víc platí na daních a banka bohatne. A samozřejmě si potom ke svý životní úrovni musí koupit ještě bavoráka. A pak makají, dělají tvrdě a říkají si, teďka nám to jde, teďka fakt dřeme. A najednou ona přichází a říká, představ si, budeme mít co? Miminko, to je tak skvělý. A narodí se miminko a on maká, dře, dělá, co může, už je utahaný. A tomu se říká jak? Krysí závody. Musí to fungovat, dře jako mezek, dostane přidáno. Ale vláda si bere víc a on se ještě víc zadluží, proto si musí koupit ještě větší dům. Když mu vláda říká, zadlužte se, budete si moct jít hypotéku a ročí si to zdaní.